Vlak RGE číslo 1361 dopravce Regiojet do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav a Bratislava hlavná stanice s odjezdem 7 hodin 12 minut je přistaven nástupišti číslo 4 severní část. Prosím pozor, v úseku Břeclav a Bratislava hlavná stanice je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. The train RJ number 1361 operated by Regiojet to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav and Bratislava hlavná stanica. Departing at 0712 is ready at platform number 4 north section. Vlak Intercity číslo 575, linky S3, dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží a Břeclav s odjezdem 7 hodin 45 minut odjede od nástupiště číslo 6, severní část. The Intercity train number 575 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží and Břeclav departing at 0745 will depart from platform number 6 north section.